Kdo by neznal tradiční masopust? V Hazlově se o něj postaral spolek rady rodičů, spolek hasičů a spolek fotbalistů. 15. února ve 13 hodin předala starostka Lenka Dvořáková Hazlov občanům ke slavnostnímu průvodu. Ten doprovázela dechová kapela a pro zahřátí byly připraveny i teplé nápoje. Na dnešní den, ale jenom pro ten dnešní, předávám vládu vám obcí Hazlov. Doufám, že mi ji vrátíte zpátky v takovém pořádku, v jakým je teď. Přeji vám hodně štěstí na svém průvodu dnešním, abyste vybrali spoustu peněz a abyste se všichni zpátky vrátili a pokud možná by vás bylo ještě víc. A paní starostka už to přispívala? Ne. Trasa měla několik kilometrů a proto při průvodu obcí nechybělo něco na posilnění. Pozvání na něco dobrého, ať už se jednalo o skvělou pálenku nebo koblíšky, klobásu, tlačinku, chlebíčky. No, bylo toho opravdu hodně a bylo to skvělý. Kdo po průvodu potřeboval odpočinek, mohl si v klidu dát doma šlofíka a nabrat síly na večerní masopustní bál. Ve 20 hodin se otevřely dveře kulturního domu pro dospělé a bylo doslova narváno. K tanci a poslechu zahrála kapela Duo Tyrkis a k vidění byl nespočet originálních masek, skupin a atmosféra letošního masopustu v Hazlově byla skvělá.